Ahoj, Miláčku. Podívej, koupil jsem ti parádní kytku. Promiň, chvilku jsem se zdržel s Pepou na pivu. Ale všechno nejlepší k mdeže. K Mezinárodnímu dní žen, jak se říká. Nemusíš mi děkovat. To my vám přece musíme děkovat. Za to, jak se o nás staráte. Jak o nás klízíte je. Jak se staráte o děti. Můžeš zítra hodit malýho do školy? Stejně nic nemáš. Dík. Slavoval i jeho zmátlo Božinův nápřah. Já myslím, že bude střílet. No tak teď jsem si uvědomil. Co vlastně máme k večeři? Slavíme, ne? V Česku se o domácnost a rodinu stará téměř třikrát více žen než mužů. Pokud nás opravdu máte rádi, dopřejte nám letos rovnost místo květiny. Nakonec neprostřel číslem zeď. Tohle byla důležitá chvíle, kdy sice Azar posadil tu dělu na zadek, ale přispěchali spoluhráči. Ale bylo vidět.